Dámy a pánové, chlapci a děvčata, rodiče s dětmi, račte vstoupit! Sir Klaputika a Viktor Tauš uvádí film naživo 18. července ve vašich kinech. Ve všech kinech, po celém světě, v celé Evropě i v Ázii. Určitě ne z divadla. Nechte se překvapit, kde uvidíte 18. července představení Kaleidoskop. Dámy a pánové, račte vstoupit! To je můj syn. Pikounej.